Pojďte si kleknout tak, abyste měla ruce pod rameny, kolena pod kyčlemi, paty jdou lehonce k sobě, aby byla zevní rotace v kyčlích, páteř je vytažená z hlavy a z ocásku, lehonce malinko bříško do sebe, ale zachovávám si pořád prohnutí v bedrech, ramena od sebe a ještě se snažte otlačovat od podložky, aby hrudní kost rostla ke stropu a tady jste vyplnila prostor mezi lopatkami, aby nám tam neodstávaly lopatky. Výborně. Chyby, které děláte při tomto cviku, jsou v nedostatečném otlačení od podložky, tudíž propadáte se mezi lopatkama, ramena utíkají k uším, prohýbáte se moc bedre, protože to bříško vás stáhne k zemi, vystrkujete moc zadeček. Můžou tam mít i patičky lehce ven, když se podmínka mají vnitřní rotaci v kyčlích.